Již po za sebou se v Ústopečích uskuteční nominační kolo národní soutěže vín s původem ve Velkopavlovické vinařské podoblasti. Vinaři mohou svá vína přihlašovat přes systém Národního vinařského centra do 13. srpna. Vzorky se budou vybírat od 19. do 23. srpna ve sklepě Českého zahrádkářského svazu v ulici na Hradbách vždy od 9. do 15. hodin. Odborní degustátoři vína ohodnotí 5. a 6. září v prostorách Národního vinařského centra ve Valticích. Všechna přihlášená vína návštěvníci ochutnají v sobotu 5. října v Hustopeckém společenském domě. 18. schůze Hustopeckých radních se uskutečnila ve středu 17. července. Radní vybrali stavební firmu, která vybuduje druhou etapu cyklostezky přes Masarykovo náměstí směrem k Lakovému nádraží a na druhou stranu k ulici Vrchlického. Vedení města vzalo také na vědomí studii zpřesňující územní plán lokality za finančním úřadem směrem na Šakvice. Ta je určena pro výstavu rodinných domů a občanskou vybavenost. Homolí Kopec navazující na ulici Hradní bude biorezervací. Rada zadala zpracování návrhu na ozelenění a doplnění mobiliáře v ulici Žižkova a v parku na ulici Tábory. Kvůli komplikacím s odvozem odpadů radní rozhodli o zrušení jednoho parkovacího místa v ulici generála Peřiny, aby se tak zaměstnancům společnosti Hantály umožnil přístup k odpadovým nádobám. Iva Záděrová z Hustopečí ochrnula od ramen dolů loni v březnu po nešťastném pádu z koně. Město Hustopeče vyhlásilo veřejnou sbírku na podporu její léčby. Na transparentním účtu se sešlo za měsíc a půl téměř 600 tisíc korun. 23. června absolvovala na soukromé klinice vkladně operaci nohou metodou Ulzibat, při které odborníci odstranili lokální svalové jizvy omezující rozsah pohybu nohou. Zákrok za více jak 70 tisíc korun zaplatili peníze z veřejné sbírky. Na zpáteční cestě z nemocnice se v doprovodu přítele podívala na ranč Valkyra, kde se po více než roce setkala s milovanými koníky Dropem a Lakem. Byl to pro ní velmi silný zážitek, motivující ji v další snaze bojovat za své uzdravení.